Ahoj, Broňa, Far Cry 4. Pokračujeme dál a pokračovat budeme sem. Jak jsem říkal, směrem k Deplorově pevnosti. Bazar, se kterým jsem tady přistál. Tady je. Můžu s ním něco udělat. Jsem s ním přistál až tak nešťastně. Bohužel jsem s ním přistál až tak nešťastně. Tak vemem tamhle tu čtyřkolku a pojedem. Pevnosti. Oni sice na nich píšou, že jsou very hard. Není to pravda. Tady se zvládnou celkem v pohodě. Proč pevnosti? O co jde? Jde o to, že pokud dobijete outpost, tak královská armáda se ho bude pokoušet, nebo může... Pouč? Jdeš mi naproti, nebo jdeš ode mě pryč? Ale já jedu za ním. Královská armáda se může pokoušet dobývat zpátky. A může ho dobít vlastně zpátky. A už zmizel. A jsou to jakoby, dalo by se říct, posily z právě z pevností. Pokud seberete pevnost, tak se o to pokoušet dál nebudou. Ono je to docela otravný, protože děje se to většinou, když navštívíte pevnost a pak ji opustíte, nebo mluvám z outpost, a pak ho opustíte. Já nevím, třeba 50-100 metrů od něj a najednou se ozve, že potřebují pomoc. Může tu zas? Pytle! No nic no. To je jeden z vedlejších questíků, cargo, který určitě chci udělat. Dva. Ale zpátky. Prostě jste 10-50 metrů daleko, 50-100 metrů daleko a najednou se ozve, že královská armáda a že je potřeba pomoc a musíte se vrátit a strašně to zdržuje v průběhu hry, abych tak řekl. Takže rozhodně se hodí. A říkám, ty pevnosti nejsou nějak těžké. Eliminate the hostages!
se vás tady vzalo tolik, pro boha. Zas. A zabí se. Jsi byl červenej. Žlutej. Badger v zádech. Takže změna, vzhledem k tomu, že se tady objevil ten cargo, tak já jdu nejdřív udělat cargo. On by mě mohl zmizet. On by mě mohl zmizet, než když vylezu nahoru na věž, pak se spustí taková ta animace, která odkrývá tři nějaký místa poblíž. A mohl by mě zmizet, ale... já rozhodně chci udělat Royal Cargo. Když uděláte dva, dostanete, nebo budete mít k dispozici další dobrou signature weapon. Warriora. Ups. Máte vlastně dvě možnosti. Buď zničit tenhle cargo truck, dostanete zkušenosti, anebo ho dovíst zpátky a dostanete zkušenosti a tuším, že se vám automaticky doplní náboje. A takže zatím ty první dva. Zatím ty první dva budu určitě chtít. První dva budu chtít určitě dovíst zpátky, ale potom už je budu normálně ničit. Vždycky musíte dovíst do nejbližšího outpostu. Vašeho outpostu. Proto jdu zpátky prakticky. Following is an announcement from the Ministry of Public Affairs and Social Harmony. Royal Army patrols are for your safety and the security of Kirak. Be sure to give them the right of way at all times and avoid any sudden movements when approaching them. Any orders received from Royal Army patrols must be obeyed. Failure to comply may have serious consequences. Oops. Nebo to je Pagan Wrath. Další cargo. No, ty vole. Karma event. Karma event, máte tle jinej. Ten karma event, který jsem nestihl, byla přestřelka mezi kiráckýma, nebo mezi Zlatou stezkou a Královskýma. Pak je tady takovýhle karma event. Takhle zastávka. Musíte zabít takého vedoucího té patroly. Pak jsou další typy karma eventů. Zabít a obrat. Teprve teď vlastně se splní ten karma event. Pak jsou další typy karma eventů, kdy třeba vedou jakoby zajatce, vy musíte zabít královskýho dřív, než on zabije toho zajatce,
znamená ideálně se střelit do sniperovkou. Další typ karma eventu je zachránit kirácký před... Ne, to není kargo, to je můj cíl. Zachránit kirácký před tokem zvířete. Tady víc těch karma eventů, každý se hodí. Čím dřív toho Shreddera budu mít, tím líp. Shut up. Vypnu rádio. To mě vezlo až sem. Wow. Myslím, že to opravdu se vede do nejvyšší. A mě to pro boha nezní dřív než... Jo, jsem, už jsem jednou vezl. Hotovo. Karma Awardit, XP Awardit a Mori Filled. Jsem jednou vezl trak a už jsem byl tady a spadl jsem tady z toho útesu jako je dolů a trak vybouchnul. Nebyla světlá chvilka. Aspoň jsme si přišli na bazar. Budeme tam v klidu doletět, nebo budeme museli skákat po horách. My jsme to objížděli takhle celý komplikovaně vlastně. Kam letím? Tamhle. Tohle otevřená na některých věžích se dá přistát nahoře. To docela riskantní. Jinak by to šlo. Bez... Zleva. Ale je to... Ups! Ty... Já jsem vystoupil místo toho, abych začal klesat. A než jsem chtěl roztáhnout wingsuit, bylo po mně. Já se tam ještě dneska dostanu. Možná. Tak znovu. Ach jo. Tak jo, příště prostě klesat, nevystupovat. Věřili byste, jak ruší dělat komentáře k hra. A nemůžete se do té hry tak ponořit prostě. To znáte, když hrajete hru a prostě se opravdu ponoříte a teď se soustředíte na každou věc, kterou děláte a komentáře neuvěřitelným způsobem vyrušuje. Trošku klesnout, když začne pípat. A pak je otázka, čemu diváci dávají přednost, no jestli spíš komentářům, nebo jenom tichým walkthrough. Slyšíte jenom hru. U některých her to jde. Koukal jsem takhle na všechny tři mass efekty. Na tichý. Celkem v pohodě. Nebyl s tím nějaký dramatický problém. To je hra, kde se mluví prakticky neustále, takže furt jsem byl v obraze. Ale koukal jsem takhle potichu na Dark Souls. A to jsem vůbec netušil, která bije. Konečně tady pořešíme tu věž. Poustry až tamhle, dohodím tam
Mohl bych. Se tady množíte, ne? Na vás aspoň budou penízky. Kovnej. To jede někde další. Teď už chci opravdu... ...pořešit... ...tuhle věž. Tak ne, tak příště, on jede tudy. Já už budu moct mít Warriora hned, prakticky. Ale nebojte, já to věž udělám. Jednoho dne. Tak může být docela problém zabít toho řidiče, ale takhle, když jsem tam na vyvýšeném místě, to celkem jde v pohodě. Mám něco s vysokým fire ratem, to se to musí využít. Ty se tady množí jak kobylky. Vidíte, že tady to AKčko už pomalu ani nepoužívám, protože to je opravdu hodně slabá zbraň. Další Honey Badger. Tak, a už budu mít dva. Royal Cargo Trucky. Už je budu moct jenom ničit, už nebude potřeba odsud odjíždět. Ale říkám, už se mě to stalo párkrát, že jsem vylez na věž a on mezi tím prostě resetoval okolí hry a zmizel mi ten Royal Cargo Truck. Říkám, chci toho využít prostě, no. Karma event. R. Ne. Vidím teď na Karma event. Tohle je teď nejdůležitější. Tak. Necháme řídit automat. Předpokládám, že zase jedem do toho stejný outpostu, kde zase bude buzzer. Do hlavy není co řešit. Tohle už je dost silná zbraň. Takže jednou jsem spáchal sebevraždu. Po druhý jsem odjížděl s kargotrakem. Po třetí taky odjíždím s kargotrakem. Explosive, dva rhinos. Na co bude ještě potřeba rhinos? Volit tři. Pro mě bude důležitější než explosives. I když
Já teď koupím Warriora. Necháme si to, nemusíme se rozhodnout teď. Nepřevrať, hlavně se nepřevrať, proboha. Zabil jsem nějaký ty kirácký, nebo ne? Viditelně ne, jinak by mě ubyla karma. Shut up. Vypnem rádio, rádio mě otravuje. Enemy patrol. Jdi pryč, jdi pryč, vůbec se mě nevšímej. Jeď. Rychlejc. Tak. Tenhle ten autotravel je úplně boží. Už jsme dlouho nebyli. Ach jo. Se chci podívat mimochodem. Pěkný. Karma se nám trošičku plní. Budu potřebovat 6 úrovní. Budu muset spoustu těch speedbílů udělat, ale... Warrior. Samozřejmě nepotřebuju. Pěkný. Se podíváte na AKčko, má damage zhruba 5. V půlce je. Na 10 segmentů. Accuracy, range, fire rate 4, mobility 5. Warrior. Ten je na tom líp. Range fire rate možná ne, ale accuracy a damage určitě. And you're mine. A je... Má tlumič. Kam s tebou? Místo AKčka. To taky útočná puška, takže se bude moc vydat potom. Budem se moc vydat na ten nahoru na toho Sky Tigra. Už máme konečně slušnou útočnou pušku. Tichou. Já rád tichý zbraně. Tak nic. Tak snad nějakým jiným dílu budeme pokračovat k deplérově pevnosti. Nicméně já se tady rozloučím a uvidíme se u toho jiného dílu. Broňa se loučí zatím. Ahoj.